Já vás vítám u dalšího dílu na hru Far Cry 5 a teďkon už se nacházíme u posledního stanoviště v této oblasti. A pokusíme se to teda udělat zase stealth, ale tentokrát máme Peaches. Tak, snad se to vydaří. Holka jedna plíživá. Tyjo, jak šoupe to břicho. Po podlahu. Hodná čiťa. Tak, ještě ty. Tak, proč to nejde? Ta čiťa je zaneprázdněná. Či nemůžu to poručit, jakože no tady toho typka dí. Ajajaj. Nechci, aby o nás věděl. Tak a je to všechno. No je takové zajímavé stanoviště. Takový hezký baráček. Takže tady určitě bude i... začnu mluvit, tak mi tam zrovna musí do toho kecat, že jo. Tak, určitě tady bude i nějaký dobrý loot. Ale co jsem to chtěl, máme vlastně klíč. Klíč nevím ještě od čeho. Jaj, to je divný toto. No tak. Pojď dovnitř. Takže tady to máme hotový. A určitě tady budou ještě nějaké místnosti, které... Nějaká místnost, která bude zamčená. No ale musíme ji nejdřív najít. Jestli je tady v tom baráku, anebo... Nebo jestli to je někde venku? Těžko říct. Jo. Tak teďko, no ale na tebe nemáme čas. Ale penízky se vždycky hoděj. No. Od čeho to tak může být? Je tady ještě venku něco? Nějaká bouda třeba, nebo něco. No, teďka úplně nevím teda. Teďka tady se ale ještě něco válí, co jsem zapomněl říct, ne? Cesta do ráje je otevřená těm, kdo nestrácejí víru. Připojte se ke kněžce v této svatyně, vysahněte si. Jaj. To je ta svatyně další na mapě, který musíme zničit. Tak já ale opravdu ještě jako nevím, od čeho je ten klíč. Jako nemohlo to být pod tam těch dveří, protože ty jsme museli stejně vypáčit. Když vezeme na střechu. Takže jsme si moc nepomohli. No. Man, this is the most awesome game I've ever played. Já si nechci jako hrát. Trošičku ještě to, tady projdu. V rychlosti, jestli si ničeho nevšimnu.
Já si myslím, že to bude tady nahoře, jako, protože tady jako... No, nahoře. A od čeho teda? Tak nevím. Máme prostě klíče, nevím od čeho. Takže asi tak. Tak jo, a co jsme to chtěli teďkon udělat? Budeme... To je takový ještě zajímavý úkol. Dostanete se k místu, kde se nachází Kaguáří soudce. Neúspěšný experiment, se který je na svobodě, najděte Kaguára předávkovaného blaženosti a zabitého. Tak, to by mohlo být taky zajímavý, ale my si tam teda... Dám si tam rychlý cestování, ať nemusíme takovou dálku letět nebo něco. Tak a vezmeme si ještě káru. Přitom jednoho kaguára už tady máme. Ona je kaguára, když jako jo. Puma, kaguár, já vlastně nevím, co je pičis. Takže tady de facto jako vidíte něco stejného jako pičis a vlastně je to nějaký kaguár, jo. Tak, vezmeme si nějakou káru. Co bychom si tak nějak mohli vzít? Něco special? Něco, co jsme dlouho neměli? Jako nevím, tady ty řídíme de facto jako občas, protože tady ty mají vlastně i naši nepřátelé, tady ty káry. Akorát to mají s tím křížem. No, Hurkovo auto, to už jsme taky řídili, nebo ne? Ne, neřídili, to řídil Hurk. No, tak se ho vezmeme. Takže teďko musíme jet tudy teda. No jo. Plot jsme trošku zničili. Stane se. Teď jak se tam dostaneme, tom budeme muset teda se vysrat, no tak co to je. Budeme muset teda vysrat na cestu a je tam normálně takto. Jak divně, ale na to jsme si měli vzít asi trošičku jinější auto. Ale tak, zatím to jede. Je dobrá zpráva. A tady už jsme dojeli. To na tady to s lukem asi nepůjdeme. Tak, ale kde ona? Kde ta mrcha bude? Tak, to je ono, jo. Tak mi pojď pomoct, pičis. Počkej. No co to je do prdele? Aha, no to tady rovnou nabízí, abych si vzal tady lehký kulomet. Tož to je nějaký zajímavý lov teda. Další mrcha.
Ajajajajaj. No do prdele. Joj. Čiča hnusná. Trošičku dochází životy. No ty kráso. No má, až jsem měl husí kůži z toho. No jo, hodná, statečná, miloučka, zlatoučka. Tak, já už jsem bez munice, tak si sem zkusíme něco nabrat. Že to jsou všechno to. Ach jo, takže si munici nevezmeme. Jsme vlastně bez munice. To já musím už tady z toho místa pryč. To je nějaký profiťáky. Tak, a tady to? Co to je proso pro... Prutnaté, jo. Mi ukazuje tady na mapě i kytky. Asi jo. Tak, tady ještě nějaká pepelská skrýž, takže... Sem bychom se taky mohli podívat. Protože naposledy, co jsem byl pepelský skrýši, tak jsme dostali vlastně káru. Tak nevím, no, by se nám mohli jako nějaký... Věci odemknout, ne že ne. Píči, to jsi moc nepochlubila s tím teda. To máš úplně na háku. Tak, teď si vezmeme co? Taky, co jsme moc nevyzkoušeli. Tady ty auta vím, že mě prostě bavit nebudou. A vím, že to bude jezdit na piču. No třeba něco rychlýho a... Tady to jsme taky dlouho neměli. Tady to auto jsme dostali PPSky z kříši. A tak si tam dáme něco. Co pak si tam dáme? A jak si tam dáme toto teda? Tak. Jo, to je pěkný. Tak si tam dojedeme ještě, že to je kousek. Tak, loot, chceme loot. Tak, to je zase nějaká koza. Tak, byla to zábavná podívaná koukat se, jak se lidi z celého okresu vzájemně trhají na kusy. Na střeše stodoly jsem nechal nějakou odměnu pro toho, kdo bude mít dost odvahy projít mým strašidelným domem. Zapněte napájení. Je to ještě strašidelný dům, jo. Takže my musíme semka nahoru. Tak, ale to jsem nechtěl. Jak se mám dostat dovnitř teda? Sakra. Tudy, ano. Tak, ukaž se. What the fuck?
Horror show, jo? Tak z toho se trošku poseru. To je něco taky vyleze, ne? Ty krása. Tady je to všechno. What the fuck, myška, myška. Čutneme si do myšky. Tak si to tady teda všechno vezmeme. Tak, 3 talentové body máme další navíc a... A to je tady asi všechno. Nic tady dalšího nevidím, co bychom si tak nějak mohli vzít. Míček, tyjo, víte, co mi to připomíná? Tyjo, míček, balonek. Tady to mi připomíná jeden hororový film. Si poznáte, který. Bude dvojka v kinech. Tak, to bysme měli. A. Co je tady to? Však tam už nic zajímavého nebylo. Nebo? Nějaký komiks. Dobrý, takže... Co bychom mohli si vzít dál? Tady už teď pořádně nevím, co. V té oblasti. Ježiš, to ne. Ale koukneme se určitě i na úkoly. Máme ještě, nebo ne, talenty. Na úkoly potom, po talentech. Tak a rozdělíme si tady dovednostní body teda, takže určitě si zvětšíme zdraví. Zdraví na prvním místě, to je jasný. A to zase tak potřebovat nebudeme, odemyká možnost už na... Aha. To je taky super věc, ale ne na teď. A... taky ne. Počkej, vezmeme zatím tady odsaď. Boj zblízka. Odhazování, to je taky super. Ale určitě potřebujeme větší munici, takže... Pak na munici, pušky můžete na zvětší munici, že právě se funguje také pak. Aha. Samopalu, jo, takže určitě tady to. No a to je z toho asi všechno teda.
No a teď se koukneme tady na tady to. Jo, tady to už jsme určitě chtěli. Tady ten úkol jsme dostali a když ho vlastně splníme, tak si trošičku šplhneme u té... Ježíš, ale to je tady. To je v té druhé oblasti, sakra vlastně. Takže co je vlastně ještě tady v té oblasti, kde zrovna jsme? Je tady... Toto? Ne, to je taky v druhý. A... Co tady ty přípravy? To je taky tam, ne? No jasný. Takže akorát tady v té oblasti nám zbývá... Akorát tady ten úkol. Což je vlastně zničte šluny s drogami rajské brány. A na to budeme potřebovat vrtulník. A něco poblíž vody. Takže toto. Je to vlastně, že jezdíte řekou nebo nějakým tím jezerem. Potkáte nějaký ten člun, nebo jako já, auto třeba někdy. A zničíte ho. Tak doufám, že to půjde ten vrtulník. Nechtěl bych se zase spálit, že zase nic. Ty vole. Tak vážně? Kde je? Kde je můj vrtulník? Děláte prdel, ne? Tak to jste mě nasrali. A tady jsem na nějakej člun? Není to nic. Tak to mě mrzí, no, že teďkon tady zrovna nic plout nebude, žádný člun, který máme zničit. Takže máme asi na tady to smůlu. No, tak asi půjdeme do té druhé oblasti teda a když tak to... kam se přesuneme. Někde jde taky řeka, protože určitě teďkon, jak vlastně jsme osvobodili tady tu oblast, tak to bude takový stejný jako ve Far Cry 3, že jakmile jste prostě osvobodili, vyčistili všechny ty stanoviště, tak potom se tam vůbec neukazovali vaši nepřátelé vůbec. Tady bude asi něco podobného, takže jelikož tady ta oblast ještě není vůbec vyčištěná. Tak. Zkusíme tady si vzít vrtulník. Tady by se teoreticky mohli teďkon ukazovat na každém rohu, no. Zkusíme, no. A aspoň bychom mohli dokončit ten úkol. Tak, vrtulník. Vezmeme si ten hezčí. Super. Tak, a musíme teda ještě 4, jo, takže musíme najít řeku. Má jakou vodu. To
Tak, tady něco už je. Tak, tady vidím rovnou dvě. A tady jedno, to nic. Co tady to? Taky nic? Prdele. No, tak to nevyšlo. Bude mít zhruba tady tu značku nad sebou. Tak to by bylo. No tady už nic není. Tak to je. Jo, tady zase další auto, no ty vole, tady se teďkon toho bude spamovat tři prdele. Tak tady to je skuter, to nic. To je asi nějaký stanoviště, nebo co to je? Tady nic nenajdeme. Si já to srandu, ne? Jaj, tady první, jasný, už to vidím, super, tyba nejde to. No tak zpátečka, rychle. A šup. Tak to už je dvě z pěti. Zjistil, že je rychlejší takhle letět vrtulníkem a zničit se to také ze vzduchu než lodí. Tady to by mělo být rychlejší. Chci nějakou širokou řeku, tady to jsou, to je skoro potok. Tak co? A jde se tady nějaká loďka, kterou bych mohl se střelit. Kromě zase dalšího skutru. A skutru. Proč říkám skutr? Tady jako jenže nic není. Sáte prda, ne? Proč tady to svítí červeně? No tak, alo. Co tady máte za nějaký to? Party. Tak to asi nic teda, no. Myslel jsem, že to už uvidíme teda toho víc, než jako jednu loďku. A asi ne teda, no. Jsem vůbec furt té stejné oblasti. No jako jo, jsme. Tak nějak, skoro. Jo, jsme. Dobrý, to je tady. No, tak já nevím. K čemu se to blížíme vlastně? To je právě jako stanoviště. Je to stanoviště. Tak jo, tak tady to stanoviště si dáme teda v dalším díle. Já si někde tady zaparkuju hezky vrtulník. Nějak elegantně. Tak doufám, že o mě ještě nevědějí.
No, je to stanoviště. Tak jo. Dobrý, však už jsme to zkoukli všechno. Už to máme zmáklý. Tak, takhle se to parkuje. Elegantně. Tak se teda uvidíme v dalším díle. Nezapomeňte dát like a odběr, budu jedině rád. A v dalším díle zatím čau čau.